silnici volnou, protože budou určitě projíždět automobily. Startovat se bude v 10 hodin. N56, také se nám tady nachystají rozhodčí, kteří vám budou měřit čas a Jedna minuta do startu. Tři, dva, jedna, tak! Start závodu se postavilo 76 závodníků, 60 mužů a 16 žen. Nejmladší závodnici byla 14-letá Klára Čejková z Iskarexu, nejstarší Petr Leškov z Hlinska, ročník 1944. Ty Boris bude slavný, tam je asi půl má svou tradici a tím také své věrné závodníky. Na startu nechyběl ani Martin Vacek, který letos běžel tento závod již po 29. Nejde jen o to, kdo doběhne na Kozlovský kopec jako první, závodníci si totiž porovnávají svůj dosažený čas s tím loňským výkonem a také mezi sebou v dané kategorii. Závodu u chaty Maxe Švabinského připravili pořadatelé před doběhem vše potřebné a očekávali prvního závodníka. Traťový rekord v kategorii mužů drží Robert Krupička z roku 2005, kdy dosáhl času 17:29, a v kategorii žen pak Míša Stránská, která v roce 2016 zaběhla čas 20:32. Hezký, pojď. Pojď. Pojď, Martine, zaber, pojď. Pojď, pěkný čas. Pojď, hezky. Pojď.
Hezký, pojď, zaber. A pozor, Třebovská jednička běží. První žena, pojď. Pro závodníky v cíli bylo zajištěno jak občerstvení, tak i suché oblečení, které do cíle dovezlo auto Iska Rexu. Byl čas na sdělení dojmu ze závodu, ale také na zpáteční cestu dolů do města. To by bylo ego. Zakončení závodu a vyhlášení vítězů se pak konalo v pravé poledne opět u budovy střední technické školy v Habermanově ulici. Zde má závod svou základnu. Závodníci ocenění na bedně v jednotlivých kategoriích získali od pořadatele finanční odměny. Pro všechny zúčastněné se po závodě konala tombola. Společná fotka. Výborně. Děkujeme. A zvítězil Adam Křenek, SK Ante Žďár nad Sálou 20-46. A zvítězil Pavel Ráb, Česká Třebová 28-30. Stanislav Filip Oldřich Šmída. A zvítězila Kateřina Pěrková Letohrad 26-22. Ještě jednou Petr Ulich, Martin Vacek, František Pfeiffer. A zvítězila Jana Mandlová, AK Iskarex 27-24. Thank you.
Jana Manlová, Helenka Flídrová, Veronika Machalíková. A zvítězila Michaela Stránská a KSKR Česká Třebová v čase 23.58. A když říkám 23.58, tak už víme, že traťový rekord nepadl ani v kategorii žen, ani v kategorii mužů. Takže zase příště to budeme zkoušet. Vítězil Jan Kubíček, kde je Jiskra Litomyšl, čas 20 rovný. To jsou celkový vítězové muži, ženy, prvních pět míst. Děkujeme. Doběhl 31. ročník běhu na Kozlovský kopec, vyhrál závodník z Karexu Ladislav Kučera a Míša Stránská. Že, takže vzpomínáš si na první ročník takového závodu? No, první ročník se startoval ještě na Novém náměstí a běžel se na Kozlov přímo z toho Nového náměstí a v té době, když se začínalo, tak těch startujících bylo kolem 20 a postupně, až jsme to pak, když jsem v roce 2000 začal dělat sportovní klub Iskarex, kde jsme běhali běhy do vrchu, tak jsme zařadili Kozlovský kopec do seriálu Českého poháru. A silně se zvýšila účast, že bylo až 120-130 účastníků a přijeli i kvalitní běžci. První ročníku jsem se zúčastnil jenom jako divák a pořadatel částečně, ale pak už jsem začal běhat a běžel jsem z těch 31 ročníků jsem jich běžel 20. Nacházíme teďka ve Sviné a ve Sviné je centrum závodu, který se běží v srpnu. Takže i letos poběžíme Svinský kros. 5. srpna se poběží Svinský kros. Je to v 17 hodin začíná stát dětských kategorií, v 19 hodin budou dospělí. Běží se to v takovém příjemném prostředí. Bude tady veškeré zázemí, občerstvení a dokonce přislíbil, že se přijede podívat i Honza Čenský.